Ahoj, děti! Strana dvě je zakončená čtvrtým cvičením. Vidím, že je to slovní úloha. Vy jste se dost kvalitně rozpočítali na prvních třech cvičeních, takže si myslím, že tuhle slovní úlohu zvládnete zcela samostatně. Takže přerušte video a až potom, až budete mít napsanou i odpověď, tak teprve si porovnáme řešení. Držím vám palce a dejte se do práce. Skvělé, tak jak jste postupovali? Nejdříve jste si přečetli zadání toho cvičení: přečti a vyřeš úlohu. Potom jste si přečetli zadání slovní úlohy. Na hřišti si hrálo 12 děvčat a 7 chlapců. Kolik celkem dětí bylo na hřišti? zjistili jste, že je tam otázka, no teď je to také slovní úloha. Vzali jste si automaticky pravítko a já si potrhávám červeně tu otázku. Vy můžete mít úplně jiný barevný zvyk, ale je dobré, když ta otázka je potržená. Tak, to bylo čtení, potržení otázky a jdeme do zápisu. Děvčat, hledám informaci, děvčat, 12, dopisuj. Chlapců hledám informaci, nacházím a dopisuj 7. Tak, po doplnění zápisu jdu na znázornění. 12 děvčat, začínáme znázorňovat prázdnými kolečky. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Chlapci s názorním, chlapci s názorním plnými kolečky. Takže 1, 2 a jich 7. 3, 4, 5, 6, 7. Tak, znázorněno, jasně, už vidím, kolik to je. Takže výpočet, když celkem, tak dohromady, čili sčítám 12 děvčat a plus 7 chlapců. Kdo by ještě teďka nevěděl, tak si může pomoci příkladem do 10. 2 plus 7 rovná se, takže 12 plus 7 rovná se, jasný, 19. Tak, a teďka odpověď. No, to mě pomůže otázka. Kolik celkem dětí bylo na hřišti? Na hřišti bylo celkem 19 dětí. Tak, vejde se mi to sem ale jo. Tak, na začátku odpovědí velké písmeno, je to věta, a pozor na hřišti, předložku zvlášť. Na. Na hřišti, takže píšu tohleto, měká i, hřišti, hřiš. Ti, tak, háček hřišti, bylo, po B tvrdé i, nesmím zapomenout, by, lo, Celkem, ale to by se mě se mělo vejít. Neroztahuju, píšu mě ničím písmem. Celkem. Tak, kolik. To jsme zjistili, že 19. A čeho? Dětí. Ha, háček, A tí měkké i dlouhé. Je. Tak, dětí. Konec věty. Tečka. Tak. Teďka porovnám ještě s řešením tady. Děvče 12.7 znázornění. No, oni to mají přesnější. Já to mám takové kulato nekulaté, ale dobře. 12 plus 17 je 19. A teďka odpověď. Hele, oni mají jinak. Celkem bylo na hřišti 19 dětí. A já mám na hřišti bylo celkem 19 dětí. Obě dvě odpovědi jsou správné. Je tam správný výsledek a dává to logiku. Výborně. A jak jste to napsali vy? Jako já? Nebo jak, jako tady? Záleží na vás. A vešlo se vám to tam? Jestli ano, skvělá práce, slovní úloha je perfektně vyřešená.